Teď jsme se vyšli na procházku k moři, ale přes nějaký park. A chtěli po nás 200 stupňů, 200 bátů na osobu. To je asi 140 korun. Tak se to snažíme obejít, aby jsme nemuseli platit nic. Místní barány. Ne, to není baránovník. A jo, ale to je hezký. Je to nějaký mravenec. To je zrzavej. Bych na něj radši moc nešel.